Proč jsem řekl ne Kubovi, když přišel s tady tou myšlenkou na e-mail? Musíme se vrátit trošku do minulosti. Asi tak 4 roky zpátky přišel nový projekt. Určitě to všichni znáte, když přijde nový projekt, tak vypadá to nějak takhle, že jo? Úplně nadšení, jo. No a postupem času to tak jako děláte, děláte, děláte a pak přijde ta chvíle a pouštíte to tomu klientovi, aby se na to podíval. A on přijde s tou nečekanou myšlenkou, je tam chyba. No, a dáme si takovou rychlou soutěž, jo? Vidíte někdo nějakou chybu? Dva řádky? Ne, já vám poradím, je to někde tady. Pořád ne, tak já vám to ještě přiblížím. Ještě? Furt ne? Ještě? Ještě kousek? Ještě kousek? Furt ne? Tady vidíte to? Vidíte to? Jseš lama. Mě jako těší, že jste za tu minutu nikdo na to nepřišli. Tak máte tenhle pocit, že jo, jako. A co se dá dělat? Ale proč vám to říká? Pravítku na monitor se nedá. Určitě jako jste všichni někdy kódovali e-maily a víte, jak je to voprus, že? Dobře, junioři nekódovali, ale určitě se k tomu dostanu. A já jsem, tady je ta soutěž, já jsem hledal skvělý srovnání. Kódovat e-mail je jako, a na Twitteru jsem nic nenašel, jo. Takže tady je ta soutěž, donesl jsem, hele, k práci je tohle skvělý, jsou to ořiškový másla, pod aktinu nečekaně. Kdo na Twitter napíše pro 3 nejlepší, kódovat e-mail je jako něco. Tak jak skončíme přednášky, tak třem z vám nejlepším dáme. Přemýšlejte nad tím, my jsme vymysleli skvělý věty, ale nejsou publikovatelný, nebo nemáme na to ty koule jako to publikovat. A jaký hashtag, nebo jak to najdeš? Jo, prej to platí i pro všechny, co sledují livestream. Tam. Tam, ahoj, ahoj. A jak jim to pak pošlem? To vymyslím podobně. Jo, takhle to vypadá, je to strašně skvělý k práci u počítače na zahnání hladu. Takže kódovat e-maily jako hashtag frontendisti, máte na to asi tak 10-15 minut, určitě něco vymyslíte. Můžete napsat na to? Můžeš! Ne. Pravidla jsou jasný. Ok, pravidla jsou jasný. Hele, a určitě jste v týmu vždycky našli někoho strašně jako aktivního, někoho novýho, někoho do všeho nadšenýho, zapálenýho. A přišel nám, já už nevím, kdy to bylo, rok a půl zpátky, kluci, nakodujte tady ten e-mail, jo? Já jsem celý zhrozený na tom slajdu předtím, nový klučina vypadal nějak takhle, jo, puste mě na to, že? Takhle to vypadalo, návrh. A takhle to dopadlo. Já nevím, jestli jste si všimli té chyby. Ale já vám to pro jistotu takhle ukážu jako ve Photoshopu, jo. Jo, jako ikonky jsou trošku jako neresponzivní, obrázek je takovej trochu deformovaný, ale stálo to asi tak jako desetinu času, že jo. A to mě jako přivedlo k myšlence, že už víte jako proč jsem řekl ne, protože jako máte, řekněme, klienta, který má rád jako dokonalost prostě na pixel přesně jako grafiku a teď máte udělat jako responsivní e-maily, které budou interaktivní a máte vejít na pixel přesně, tak jako se z toho zděsíte a řeknete ne. Teď jako po těch pár dnech, co to s Kubou společně jako jsme zkoušeli, tak jsme došli jako k tomu, že to možná jako půjde. Takže správná odpověď je, že to nebrání tomu to zkusit a spustit. Takže třeba jednou to zkusíme a spustíme to. A to bylo všechno. Čekám na Twitteru, na hashtag frontendisti, na tu zprávu kódovat e-maily jako 3 tečky. Určitě něco vymyslíte. Děkuju.